Už 30 let slouží lidem z širokého okolí Prakšická skládka. Její kapacita není neomezená. Aby se území mohlo dál rozvíjet, je nutné, aby Uherskobrodská radnice, potažmo firma, která odpad zpracovává, mohla nakládat z pozemky pod úložištěm odpadu. Ty se celkem bez problémů podařilo vykoupit, až na dvě výjimky, které městu dlouho přidělávaly vrásky. Majetkoprávní vypořádání pozemků pod skládkou Prakšická 1 se táhne zhruba 12 let. Po tuto dobu se město snaží vlastně získat do vlastnictví všechny pozemky, které jsou pod touto skládkou. Většinu pozemků se podařilo vypořádat vlastně bezprostředně poté, co dostalo město skládku do majetku, zůstalo několik pozemků, které se prostě vypořádat nepodařilo a muselo se s tím město zabývat hlouběji. Předposlední pozemek skončil v rukou města v loňském roce, ten poslední v uplynulých dnech. Řeč je o části půdy manželů Janíčkových. V 90. letech byli ochotní některé své pozemky změnit. V roce 2001 ale dali podnět k soudu, konkrétně k přezkoumání tehdy zkolaudované stavby rekultivace skládky Prakšice 1. Následovala řada soudních pří, které znemožňovaly nakládání z části prakšického úložiště. Největší problém, který vlastně město mělo v tom, že nebylo vlastníky pozemku pod skládkou, spočívalo v tom, že bylo otevřeno řízení o odstranění stavby, čili pokud by toto řízení vlastně došlo do konce, muselo by město odstraňovat stavbu rekultivace skládky, čili ten největší problém, který se tímto město podařilo vyřešit. Mimo soudní jednání tak nakonec přineslo ovoce. Uherský Brod vykoupil od majitelů pozemků téměř 2 500 m2. Provozovatel skládky pak dalších 200. Za 1 m2 se účtovalo 650 korun. Přelomová dohoda mimo jiné umožní rekultivovat dosluhující skládku Prakšická 2.